Bordokská doga je opravdu zajímavé plemeno. My si o ní teď něco povíme. Tito psi dorůstají v koutku výšky okolo 65 cm a hmotnosti dosahují přibližně 50 kg. Řadí se tedy mezi velká plemena. Hlava bývá poměrně krátká, za to ale moutná a vrásčitá. Čelisti jsou pak velmi silné, robustní se silnými zuby a s typickým předkusem. Oči mají oválný tvar a jsou daleko od sebe. Jejich barva se pak odvíjí od masky. Pokud je tmavá, oči jsou tmavé také, pokud světlá, oči jak by smet. Uši jsou středně velké, jsou nošeny nahoru, ale zhruba v půlce jsou zlomené a padají podél hlavy. Široký krk, který ovívá trochu volnější kůže, přechází do malosodního a výborně osvaleného těla. Hřbet je zpevněný a silný, hrudník je dlouhý a klenutý. Na poměrně objemných končetinách najdeme pevné kosti a opět perfektní osvalení, které psovi umožňuje na rozdíl od jiných malosodních plemen opravdu svižný pohyb. Ocas se od kořene zužuje, je nízko nasazený a i když může být nošen nahoru, nepřekračuje linii hřbetu. Srst je krátká a na dotek hladká. Zbarvení se pohybuje v různých odstínech žluté, přičemž na hrudi a prstech se můžou vyskytovat stopy bílé. Bordokská doga je hravé, energické a sebevědomé plemeno, které se stane skvělým parťákem rodiny, která bude ochotna psovi poskytnout dostatek fyzických aktivit a také důslednou výchovu. Děti těmto psům nevadí, naopak by se dalo říci, že pokud jsou v psí blízkosti, jsou v absolutním bezpečí. S ostatními zvířaty po patřičné socializaci také nemývají problém. Většinou si ale moc nerozumí s jinými psy, nad kterými se mají tendenci povyšovat a někdy na ně i útočit. S cizími lidmi mají také odměřený a jaksi nedůvěřivý vztah. Tomuto plemenu není cizí jakýkoliv jiný sport nebo jiné rodinné aktivity, tak i hlídání různých objektů. Pokud jste schopni zajistit psovi dostatek fyzických aktivit, dá se chovat i v bytě. Nejlépe mu ale bude na zahradě se stálým přístupem domů za svou rodinou. Celoročně venku se dá chovat také, ale teplá bouda kvůli jeho srsti a kontakt s rodinou je samozřejmostí. Výchova a socializace by se určitě neměly podcenit a měly by se svěřit do rukou opravdu zkušeného chovatele. Se srstí nejsou problémy a stačí jednou začat vyčesat. Pozornost by se měla věnovat hlavně očím, chrupu, uším a také kontrolovat vrásky na obličej a předejít tak případným zánětům nebo zapařeninám včas. Jako u jiných plemen i zde se mohou objevit zdravotní problémy spojeny s klouby nebo opěrnou soustavou celkově. Dále mezi častá onemocnění patří problémy s dýcháním, a to hlavně kvůli kratšímu čenichu. Toto plemeno označuje jedno z nejstarších francouzských psů. Jehož počátky sahají až do 14. století, kdy se psi uplatňovali hlavně jako výborní lovci. Jak plynul čas, doga pravděpodobně více zrobustnila a začala se uplatňovat v psích zápasech a jako hlídač objektů. První výstava proběhla v roku 1863, kdy ale plemeno ještě nebylo zcela sjednoceno a dělilo se do tří různých typů, které se později sjednotily do psa, kterého známe dnes. Přes světové války plemeno málem vyhynulo, ale díky chovatelské práci se hlavně v 60. letech opět dočkalo rozmachu. Průměrně se dožívá jen 8 let, váží okolo 50 kg, řadí se mezi velká plemena, v koutku měří okolo 65 cm, původ má ve Francii, vztah k dětem je dobrý, vztah k ostatním zvířatům je průměrný, na výchovu je velmi náročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí jakékoliv.